A pak jsou samozřejmě ty příjemnější chvíle na natáčení. Jsem měl třeba svýho pejska při cestě do lesa. A to byl německý ohař. Německý ohři mají takovou hezkou vlastnost, že se můžou předávat z pána na pán. Takže koho jeho aktuální pán, komu jeho aktuální pán předá toho psa, tak ten nový pán může být jeho. Takže jsem měl psa naprosto 100% vycvičenýho a bylo to hrozně příjemný s ním pracovat a cítil jsem se při tom moc hezky.